Ahoj, já jsem Zdeněk Polach. A já jsem Tatíček. A já jsem Natýšek. A jsme tady pro vás, abychom vás bavili. To jako kdo? Já přeci. No, budeme se snažit vás bavit všichni dohromady. Tak jo. Tak jo. Hele, tatíčku, je pravda, že když někdo umře, tak z něj zjde jenom prach. Jo, to je pravda. Aha, hele, tatíčku, tak se nezdá, že mě někdo umřel toto stelí. Dobrý kluci.